Mé jméno je Gabriela Jakubíková a pomáhám ženám na jejich cestě ke zdraví. Zejména pak ženám, kteří chtějí zharmonizovat svůj cyklus a ženám, kteří chtějí vyživit své tělo během těhotenství a po porodu. Sama jsem se dostala do situace, kdy jsem potřebovala svůj cyklus dát opět do rovnováhy. Začala jsem studovat různé výživové kurzy, semináře, až jsem se dostala k semináři, který mi pomohl se navrátit opět ke svému tělu. Začala jsem studovat více vědomý pohyb, péči o tělo a různé regenerační techniky. Nyní mohu říct, že mi nejvíce pomohlo tady tyto dvě věci spojit. Propojit zdravou výživu těla a péči o tělo. Mým záměrem je ukázat ženám, jak se mohou propojit se svojí cykličností. Jak tady ty dvě věci, výživu a péči o tělo, mohou zařadit do své každodennosti. Často se setkávám s tím, že ženy berou svůj menstruační symptom jako něco, co už je nedílnou součástí jejich cyklu. Pokud se ale zaměříme na výživu těla a na péči o něj, tak svému tělu můžeme dodat šťávu, lehkost a tady ty symptomy můžeme značně eliminovat. Dodej tělu šťávu, lehkost a harmonii. Mé jméno je Gabriela Jakubíková a setkáme se na mém kurzu a konzultaci.